Tak co? Jak jste zvládli včerejší výpadek Facebooku? Já se šel potkat s jeho zbývajícími uživateli analogovým způsobem. Nasadil jsem si na hlavu punčochu a se sekerou v ruce jsem na parkovišti před Kauflandem hulákal všelijaké nepodložené výroky o ivermektinu. Tak doufám, že jste to pojali s podobnou grácí. Dobrý den, i dnes jsou to události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli, tak pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. Velký výpadek sociálních sítí. Uživatelé hlásili nefunkční Facebook, Instagram i Messenger. Pocítil to i Vodafone. No tak o čem tu asi tak mluvím? Zuckerberg má zase jednou krev na rukou, jelikož mnoho instagramových influencerů ukončilo svůj život kvůli nedostatku pozornosti. Na druhou stranu, Česko na chvíli explodovalo v produktivitě, jak těch pár zaměstnanců, co ještě byli v kanceláři, na chvíli skutečně zkusilo pracovat. Další zajímavost však je, že během sedmihodinového výpadku Mark Zuckerberg přišel o 7 miliard dolarů, což je miliarda za hodinu. Ha! Halo, baví vás to? Baví vás to? A víte, že tohle to je jenom kousek celého videa? Na celý video se už teď můžete podívat na MOL TV. Odkaz vám nechám dole v popisku. Můžete tam i teď, nebo až to tady dokoukáte. Já tam každopádně budu celou dobu, protože já umím být tam i tady. A to by se mně rozhodně stát nemohlo. Rusko má nový svátek. Den otců se bude slavit v říjnu. Ha! Ruští otcové. Jakoby ta hovada potřebovala další výmluvu pro to, propláchnout si hubu denaturovaným lihem a pak opíchat traktor. Myslím, že zrovna rusové by měli začít ty svátky spíš ubírat, než přidávat. Každý tam totiž vyhodí zemi z provozu, alespoň na tři dny. Modní značka Givenchy sklízí kritiku za náhrdelník, který připomíná oprátku. Mně se na něm nelíbí akorát to, že ta oprátka je nějaká moc úzká. Myslím, že když ji Givenchy rozšíří tak, aby pojala skutečný lidský krk, ne nějaké e, bulimické modelky, po volbách by tato kolekce mohla mít v Česku nebývalý úspěch. A nyní se vrátíme k něčemu, co neexistuje. Nemám žádné offshory, jak vaši kámoši. A vy taky někteří vydržíte své firmy na offshorech. Ano, Babišovi neexistující, avšak v paralelní realitě existující offshory. Napřed jen zopakuji, že se jedná o pozoruhodnou kauzu, kdy se více jak 600 předních novinářů z celého světa spiklo, aby uškodilo hnutí ANO před českými volbami. Dnes se podíváme, co si za ty vyprané peníze premiér vlastně kaufnul a jak? Podle Českého centra pro investigativní žurnalistiku nese Babišův postup znaky praní špinavých peněz. Na nákup nemovitostí měl vytvořit složitou strukturu a půjčit tím sám sobě. Podle dokumentů si nechal založit firmu na britských panenských ostrovech, které peníze poslal. A ta je následně převedla jako půjčku dalším společnostem na nákup vil ve Francii. Náš útvar, čili Národní centrála proti organizovanému zločinu, bude v této věci konat. A to nejen ohledně premiéra České republiky, ale i všech občanů České rep kteří jsou v takzvané kauze Pandora Papers uvedení. Takže Babiš půjčil Babišovi, aby ten chudáku Babišovi mohl koupit střechu nad hlavou. S pořádným béčkem na vratech. O Babišově francouzském impériu jsme už všichni slyšeli. Neboť se tím nejednou sám pochlubil a konec konců jsme o tom mluvili i včera. Ale můžeme se nad touhle fotkou ještě na chviličku pozastavit? Protože Upřímně, jaký psychopat si bere nafukovací člun z do bazénu, který má u baráku? Hm. Já chápu, že na Zemanovu návštěvu je potřeba mít připravený adekvátní vercejk. Nicméně, aby ten se uráčil dorazit, musel by mít babiš zámek na pobřeží Šangaje. Nicméně, jeho offshoreové panství ve Francii má rozhodně styl. Domy zvané Chateau Bigo a Casa Bigo se rozkládají na pozemku o rozloze 3 hektarů. Chateau Bigo má čtyři ložnice s dvěma šatnami a dvěma koupelnami. V podzemí je kulečníkový sál, kinosál, tělocvična se sprchou, sauna a vinný sklípek. Moc nechápu, proč se do něčeho takového v roce 2009 hermeticky neuzavřel a měl potřebu se srát do politiky. Vždyť tohle je sídlo snů. A jak se tam Monice líbí? Proč se tam prostě... A já nevlastním žádnou nemovitost ve Francii, nevlastním žádný offshore. Ježíš, já jsem debil, on to vlastně nevlastní. Si vlastně do té politiky musel jít sehnat nějaký ty dotace, aby chudák mohl alespoň složit hlavu na tom čapáku. No jo, už je mi to jasný. Ale aby pod tím realitním drobnohledem Andrej Babiš nebyl sám, podíváme se dnes, jak si bydlí Tomio Okamura. Dnešním tématem je proto Tomio Okamura. Ksenofobie pro začátečníky totiž není to jediné, čím se předák SPD v současnosti baví. Velké změny se dočkal také jeho soukromý život. Ano, Tomio Okamura konečně dostavuje svůj Karlštejn na pervitinu a pomalu se seznamuje se sousedy. Většina z nich prý s Okamurovým domem problém nemá. A když už politika za úsvitu potkají při tunelování strany, baví se s ním pouze o běžných sousedských záležitostech. Avšak ne všichni jsou tak schovývaví. Zhruba 20-letý student z nedaleké ulice, který chtěl zůstat v anonimitě, sdělil, že z názory pana Okamury hluboce nesouhlasí a dům mu přijde hrozný. Demonstrativně mu proto byl několikrát močit na plot. Mm, ta dnešní mládež je hrozná. Žádný respekt. Musel to být opravdu nějaký fakt nevychovaný sígr. Proč však Okamurův dům vypadá tak, jak vypadá? Za dílem stojí švýcarský architekt Christian Keres, kterému Okamura nechal při tvorbě návrhu naprosto volnou ruku. Protože podle vlastních slov ze své práce ví, že když je příliš svazován, nedokáže odvést maximální výkon. Architekt se tedy posilněn ředidlem dal do maximálního výkonu a po návštěvě bratrancova VC přišel s tímhle. Další skvělý kousek od architektonické kanceláře Harmasan. O pár let a jednu menší hypotéku později bylo dílo hotovo a uprostřed pražského Břevnova vyrostla nová Hacienda. Český národ to nenechal bez povšimnutí a v podstatě okamžitě začaly okamurově stavení na Google Maps přibývat zajímavé přezdívky. Lidé přidávají nevšednímu dílu v mapách Google označení jako například Takešiho hrad, Lobotomické sanatorium, Mešita církve muslimské, Demagogické centrum pro lobotomiky či dokonce anální výplachy SRO. A čím vším je vlastně Takešiho hrad vybaven? Podle architektova návrhu by v něm mělo být 8 ložnic, 6 pracoven, 6 hal, 5 toalet, 3 koupelny, 3 jídelny a šest obývacích pokojů. Což je pochopitelné, protože někde se všechny ty cibule a krkovičky skladovat musí. Jo, a v každé věži je bezpečnostní kamera. Protože navzdory všem těm řečem o nebezpečných uprchlících, se samotný Okamura nejvíce bojí jehovistů a neodbitné pošťačky Mileny. Což není nic proti plánům, které má lídr SPD na rok 2022, kdy bude řidič dodávky Family Frost jen tak tak uhýbat samostřílu. Jeho nové obydlí už Tomia inspirovalo dokonce i k tvorbě zákonu. Jakmile vznikne, vnikne do našeho domu nebo bytu zloděj, máme právo bránit sebe i svůj majetek střelnou zbraní. Teď se vede diskuze o tom, že by se toto právo posílilo. Jaký na to máte názor a podpořil byste to? Tak uh, hnutí SPD nemluví, ale přímo přišlo. K činům, protože už dva roky leží ve sněmovně zákon z SPD s názvem Můj dom, můj hrad. Ty holé cihly a masivní echo vypadají velmi útulně. <laughs> Okamura však při tvorbě této legislativy pozapomněl na svou imič obránce běžného lidu. Protože zatímco sedí uprostřed své věže jako nízkorozpočtový král Joffrey, ne všichni voliči SPD si mohou dovolit opravdový hrad. Za to má 90% z nich neustále draka. Ale hlavní je, že je nejúspěšnější moravský šogun ze svého obydlí nadšený. Podle Okamury byla stavba prezentována v mnoha architektonických časopisech a získala i řadu prestižních cen. Konkrétně se jednalo o soutěž Nejlepšejší hrad na Praze 6, kde Tomiův pokus o rasistické bradavice skončil na krásném 18. místě. A nám nezbývá než gratulovat. Ho, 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 počkejte, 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 tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba tyhle ty videa, nebo tyhle ty videa, a nebo tohle video, který jste koukali celý, dívejte se na mol.tv, odkaz najdete dole v popisku a vyražte tam, tam je toho mraky, že jo?